Zdravím vás všechny u tohoto videa. Jak asi vidíte, máme tady tadyho video a já to budu reagovat, budu na to hodně kritický, na tady tohleto konkrétní video. A myslím si, že by to někdo měl říct, jinak se omlouvám, pokud vypadám nějak špatně, teďka jsem přijel ze školy, to jsem ještě k tomu trochu nemocný. Takže jestli můj proslov nebude úplně dokonalý, tak mě prosím vás omluvte, ale jdeme si to pustit, jo? Budu to kompletně rozebírat část od části a budu říkat svůj názor. A myslím si, že to je důležité, protože to video na mě působí spíš jako taková propaganda, jo? A to je podle mě špatně. Sice to video je úžasné, jako je úžasně natočený, vypadá fakt, je to fakt dobře udělaný a vybral si tady hodně dobrý čas pro toho vydat, když se konečně přestal řešit a začal se řešit Vlček a další věci. Proto teďka probereme tohleto video, protože fakt úžasný čas na strike od něho. Vidíte 54 tisíc lajků, 19 tisíc dislajků, takže pořád tam je nějaká ta negativní, jako to negativní publikum, jakože si to nenechá líbit, jo, což je podle mě super. Ale na druhou stranu je tady hodně pozitivního, což neříkám, že to je špatně, To video je samo o sobě dobré, ale měl byste si uvědomit nějaké další podrobnosti a jdeme na to. To má být, ty vole, kde je nějaké vyjádření, omluva nebo cokoliv, to si neuvědomuji. Na celou svou kariéru jsem se v životě nesetkal s něčím takovým, aby někdo tady fakoval. Před pár dny vydal video. Ty vole, tady! Tady už nejsme kamarádi. Tady odpor, debil. Tak, tady máme tu první část, jinak bych chtěl říct, kdyby třeba tady chtěl tady tohleto video mě copyrightnout, není žádný problém jako to, dívám se na něho a stejně nemám zapnutý reklamy, takže já z toho nic nemám, takže asi takhle. Každopádně ten začátek videa prostě dá tam ty negativní youtubery, co se k němu vyjádřili, k tomu se dělal špatně a má to tady prostě, jak se podíváte, tak to má navodit takový ten feel, že on vlastně v tom nevině. Že on nic neudělal a oni mu křivdí prostě. Aspoň to na mě má takový pocit, jo, protože sledujte sami. No, on tady vlastně říkal hodněkrát, že lidi mu to nepřejí tam, kde je a že se ho snaží srazit dolů tady prostě, že ukazuje, že se nenechá srazit. Což ale většina lidí nedělá, teda, že by po něm šli, aby mu něco udělali. To on si dělal sám. To je důležité pochopit. Tady se teďka samozřejmě předvádí, že umí parkour, pak tam bude hra na to, že vyhnal hromadu dětí a dělají parkour, o tom se budu bavit dál, jo. Tady prostě se snaží ukázat tu osobnost, jakou je a vlastně to video vlastně má celkově jenom pozitivní feel, jo. Uvidíte sami, já nebudu do toho tak skákat radši, protože bychom se daleko nedostali. Já jsem tady. Jo, dobře, další věc, já jsem tady, samozřejmě každý to ví. Tohleto je hodně. Já jsem někdo, nevím, co to bylo už. Už si to nepamatuju. Ale už tady podobné věci byly, jakože to. Že já jsem prostě někdo, jako to. Tady říkám, vyzdvihuje svoji osobnost. Psal se rok 1992, kdy se ve městě Ternopil na Ukrajině narodil malý Tary. Už od malička jsem blbnul, lezl na futra, skákal přes potoky, lezl na vrby a tak dále. V té době se vlastně dělal takový parkour. Přeskočíme to je... Jo, tady... Tahle ta část je fajn jako to, ale tady působím takový ten sentiment, já jsem prostě byl zlobivý dítě jako to, kdo nebyl, takže jako na jednu stranu tady má rech, jo, tady mu to nebude. Jak jsem byl malý a jak jsem pořád někde blbnul, v roce 2002 jsem se odstěhoval s rodinou do České republiky, tady jsem úspěšně vychodil základku a odmaturoval na střední škole. Nechci vám tady vyprávět svůj životopis, jenom bych chtěl, abyste věděli a pochopili, jaký já jsem. A kdo je vlastně tady? Jo, jenomže pochopit, jaký on je. Zatímco víme jako informace, tak je to jenom to, že
Je to takovej, řekněme, lhář. A nedokáže se přiznat k něčemu, co udělal, a nedokáže se s tím ztotožnit a viní další lidi. Jo? Což je rozhodně špatně. Tohle to je Tari. Tohle to je teďka aktuální Tari. A takhle by ho aktuálně mělo vnímat víc lidí. A jedno video Tari tohleto, co teďka prováděl poslední dobu, nezmění. Nemělo by. Protože to by bylo vážně hodně laciny. A doufám, že nejste tak hloupí, abyste mu všechno žrali. Upřímně, doufám, že ne. Všechny mé kroky vždycky směřovaly k jednomu. Chtěl jsem dělat to, co mě baví, a dát do toho opravdu maximum. Nejsem z bohaté rodiny. To je fajn, že do toho chtěl jako to, že do toho bakru šel. Věřím, že prvotní úmysly prostě byly fakt dobrý, jakože to. Že prostě se tím chtěl hlavně bavit, jako to. A nechtěl tím nějakým způsobem vydělávat, nebo vůbec na to nemyslel. Vůbec ho to nemohlo napadnout a to přišlo až časem tedy. A všechno, co mám a umím, za to vděčím svý snaze a píli být opravdu dobrý. Už jako na jednu stranu tady zase má trochu pravdu, ale měl by si uvědomit, že za většinu věcí vděčí těm lidem, co sledují, jo? Protože on sám jako jedinec by nic nedokázal. Jsou tady prostě lidi, kteří ho podpořili a on sám prostě, kdyby se dal sám sebe, tak by nic neměl, že ano. Takže měl by pochopit, že prostě není to jenom o něm. Není, prostě mně přijde tady jako strašně egocentrická osoba a tady tak se projevuje a myslí si, že na ostatních nezáleží. Jako to uvidíte ve všech těch videích, jako když se budete postupně dívat, tak to prostě tam jako uvidíte. Já tady ho sice pravidelně nesleduji, ale všechno, co jsem viděl, tak takhle na mě tady působí. Takže asi takhle, pokud máte jiný názor, samozřejmě chápu. Možná ho sledujete více, nevím. Každopádně jdeme dál. Při studiu jsem si musel začít vydělávat. A čím jiným než tím, co jsem si myslel a myslím i doteď, že je správný, a to parkourem. Dělal jsem akrobatické vystoupení na maturitních plesech, večírcích a jiných akcích pro lidi. Zaskakoval jsem za herce jako kaskadér a dublér v různých filmech a videoklipech. Vždycky, když jsem si připravoval... Tohle je to fajn, tady tohle to fakt vážně je fajn, protože vydělával si tím jakože to, což je rozhodně super jako to. A tady bych jako mu vážně nic nevytýkal, protože když člověk musí, tak musí, že jo. A on měl svoji cestu, kterou si to mohl uskutečnit, tak taky tím šel. Tady prostě udělal to, co by udělal každý člověk. Nový trik, který jsem chtěl umět, tak jsem na něj poctivě dřel v tělocvičně, abych si neublížil, což mimochodem učím i mé studenty na workshopech. Jo, to je pravda, jakože to, když chcete něco umět, musíte opatrně třeba ty tělocvičiny jako to, abyste se nezranili, než že budete rovnou skákat někde po mrakodrapech, ačkoliv tady v České republice jich jaksi moc není. Každopádně jdeme dál, o těch workshopech můžeme... Všiml jsem si toho, že jsem věčně v poloprázdných tělocvičnách a kdyby tam se mnou nebyli mý kamarádi, nebyl by tam už skoro nikdo. Došlo mi, že děti, které se potřebují hýbat nejvíc, sedí doma u počítačů a skoro vůbec nevnímají reálný svět. Začal jsem natáčet v podstatě výuková videa o parkouru a dal jsem důraz na to, že parkour není frajeřina, ale že je to sport. Jo, to je fajn jako to, ale zase tady uvidíte, že tady si přisluhuje všechny děcka, co dělají parkour, si přisluhuje, že on to ovlivnil tak do té míry, že za to může jenom on. Jo, já třeba jsem taky dělal parkour, jako bylo to spíš amatérský parkour tedy, tady normálně v dědině, prostě přes různé ploty a takové věci, jo. Takže není to žádný inovátor, jo, bylo to tady prostě před 10 lety, možná víc. Takže on nic jako nového tady neobjevil, nebo to. A hlavně sport pro každýho. A na druhou stranu parkour taky není sport pro každýho. Vezměme si třeba invalidní vozičkáře. Jo, nebo prostě postižený lidi. Prostě ne každý může tady tohleto dělat, není toho fyzicky schopný. Ale tohleto jako tady mu nějak nevytýkám, jakože tohleto jenom to
nějak upozorňuji, jakože není to fakt pro každý, bohužel. Ale bylo by to fajn, kdyby bylo. Dobře ty! Easy! Skoro. Nesnažil se... Každopádně tady vidíte třeba to video, prostě je to všechno tak pozitivní, že on prostě dře, prostě pomáhá a on se snaží. Jo, to tady uvidíte z celého toho videa, prostě, jak jsem říkal, působí to na mě spíš propagandisticky, že on prostě je takový ten egocentrik, takže on je ten nejlepší. Tady z toho videa to bude jasně vyplývat. Jsem se nikdy nic hrát, ve videích jsem takový, jaký jsem doopravdy. Upřímnost je podle mě strašně důležitá. A... Upřímnost je podle něho strašně důležitá, přitom hodně často upřímný není. To je, tady je to trochu riskantní, jako už víte ty předchozí kauzy, jak to bylo, takže... A nejupřímnější ze všech typů lidí jsou děti. Jsou neskažené, upřímné, toužící po vědění a každou emoci prožívají x-násobně víc než starší. No, schválně, kdy mu to došlo, třeba až tomu klukovi řekl, že má málo peněz. Jsi se pak omluvil, ale pořád to není úplně eticky to vůbec říct, jo. Jako to, že se omluvil, to je rozhodně fajn, ale to, že jako ostatním to vytvrdil, i když to bylo vystřižené, tak pořád jakože tam ta rovnováha, že to vůbec řekl, je... Není to úplně jako dobrý, ale... Jako není to až zase tak špatný, jak to se původně zdálo. Ale pořád to není dobrý. Rozhodně to není dobrý. A rozhodně by takhle člověk neměl mluvit jakože k těm dětem, protože oni to nechápou, jo. A ono, i když řeknete promiň jako to, tak stejně to toho člověka může mrzet. Vím, jaké jsou děti, takže asi takhle. Amor. Čehoničko. Počka, kukačka se nám rozplakala. Ježíš, to je to krustový. Čau. Maminku, neobjímej, tady ho objímej. Chtěl jsem dostat děti zpět k pohybu od pohodlí domova a počítačů. Dětská populace, která je aktivní na YouTube, je určitě nejpočetnější. Evidentně vás to baví. Jo, a ono, on tady strašně používá poslední dobu argument, že vyhnal děti jako to, dělat prostě ten parkour. Přitom... ty zásluhy, jako on si to sám podle mě ani neuvědomoval, jo. Protože tady tohle mu vlastně řekl strašně moc lidí, že on to dělá pro ty děti jakože to. A on se toho chytil, protože jako byl by idiot, kdyby se toho nechytil, jo. Protože to strašně může propagovat ty jeho dobré vlastnosti, jak kdyby, i když by tam třeba ani nebyly, jo. Protože ostatní si to myslí, tak proč to nepoužít tak, aby se to myslel více lidí. Za což moc díky a chci vám jenom říct, že jsem vděčný za každý odběr, co mi dáváte, protože jsem si vědom... Tady jenom taková malá rybavá poznámka, že bodeď by nebyl, když mu teďka klesl kanál zhruba 150 tisíc odběrů, takže bodeď by nebyl za to šťastný, bodeď toho, by ne. Že za každým virtuálním odběrem je skutečný člověk. Jo. Ale to si uvědomil až teďka, jako to, až po tom, co mu to lidi museli říct, jsem říkal, že prostě si to neuvědomil a... Takže je dobrý, že si to teda už uvědomuje. Proto bych řekl, že aj natočil tady tohleto video, protože, jak jsem říkal, takový propagandistický, takže může to nějak ovlivnit ty lidi k pozitivní konotaci k němu. Jsme bohužel v České republice, kde se úspěch a hlavně úspěch na internetu neodpouští. Jakmile se stane, že přerůstáš rychle někomu jinému přes hlavu, je to pro konkurenci minimálně. A tady takhle, já třeba nevím nikoho, kdo by dělal parkour, jo? Nemám tušení, kdo by dělal parkour, jakože na československé scéně. Je pravda, že tak moc nesledují a rozhodně nikdo není tak velký parkourista, jako co se týče dosahu, jako tady. Ale to neznamená, že mu lidi závidí. Jo? To neznamená, že lidi mu chcou schválně ubližovat. To prostě on má jenom takovou představu. On má takovou představu, že mu lidi ubližují a prostě té se drží. Té se drží od jakékoliv aféry, tak se drží toho, že on za nic nemůže a lidi mu chcou ublížit a i tak to prezentuje. Což podle mě vůbec není pravda. Samozřejmě ještě říká, že se lidé na něm chcou přiživit.
Tady jako tohle trochu těžké říct, protože většina lidí, co jako měla nějaký dosah, tak už jsou známí a nepotřebují nějak se přiživovat na tady. Máme tady prostě už zavedené youtubery, máme tady Smusu, Pedra a prostě to nejsou lidi, kteří by potřebovali do něho rýpat. Samozřejmě pak jsou tady malé kanály, který prostě vidí, že tam je šance jakože nějak zapůsobit, prosadit svůj kanál a prostě jako na jednu stranu se přiživují na té kauze. Na druhou stranu on tady dal tomu příležitost a čím víc lidí na tom otočilo video, tím více tím více k lidem se to dostalo, to, jak se tady chová, a to je podle mě na druhou stranu dobrá věc. Je dost nepříjemný. Nikdy se nestane, že se konkurence zamyslí nad tím, jak být sám lepší, ale udělá vždy tu nejrychlejší a nejvíc trapnou věc. Nejlepší je vypustit do rychlého internetového světa jakoukoliv kauzu, která může ublížit, urazit, potupit nebo zničit. Nikomu nevadí, že je to třeba jen část pravdy. Nikomu nevadí, že je to... Jo. Dobře, je to část pravdy, což jako na jednu stranu je důležitý, aspoň tam je ta nějaká pravda, jo. Každopádně, co se týče bulvárních médií, od těch bych se úplně distancoval tady v tom videu, protože bulvár je bulvár a dělá různý chaosy, jo. Studuju žurnalistiku, takže vím svoje, jak to tam je, jo. A bylo by to nadlouho to rozebírat, takže asi takhle. To třeba jen věta vytržená z kontextu. Nikomu nevadí, že je to třeba lež nebo touha za senzací, i když je třeba zmanipulovaná. Proto... No, tady mluví o tom klukovi, ale pořád jakože to... Pořád to nebylo etický to vůbec říct. Pořád podle mě to nebylo etické. Morální. Prostě podle mě to vůbec nemělo říkat. To, že se omluvil, to je správná věc, takže to, že to rozjelo ten největší jako boom ohledně tadyho, jako jak je špatný, tak si myslím, že zrovna tohle to nebyla ta věc, která by to měla nějak to odsoudit toho člověka. Ačkoliv ty předchozí, víme svoje. Každopádně asi se o tom ještě chvíli to žije. Dělá to čísla. Lidem, kteří taková videa točí, stoupají v tu chvíli odběry, lajky a jsou spokojení, protože ve svých reakčních videích mají vždy spoustu reklam a když nemůžou vydělávat... To je pravda, jakože to, že některé ty kanály mají spoustu reklam, což je strašný bordel. Naštěstí máme adblock, takže stejně z toho nemají prakticky nic. No a pak jsou tady kanály, jako jsem já, kteří to nemají spoplatněné, pokud by to video třeba někdo neklejmnul. Takže asi takto. ...na sobě jsou rádi, že můžou vydělávat aspoň na někom jiném. Chtěl bych říct jen... Ty reakční kanály, ono, tady je další věc, ono, to není úplně o tom, že vydělávají na někom jiným, samozřejmě je to princip toho, že prostě vezmou něco a začnou to rozebírat. Jenomže oni se většinou věnují nějaké důležité problematice toho, co někdo udělal a co je špatný a dávají tím jistý příklad, co se dělat nemá a co se dělat má. Prostě pro děti je podle mě důležité tady tohleto vědět a když jim to řeknou normálním způsobem, samozřejmě jsou reakční kanály, které podle mě tady tomuto nevyhovují úplně a mnohokrát jsou horší, než samotné videa, které kritizují. Každopádně, teď jsem ztratil trochu nit, možná se k tomu vrátím ještě. Pár věcí, nechci se obhajovat, chci říct jenom holá fakta. Jak si to každý přebere, už je jenom na něm. Já už při natáčení tohohle videa moc dobře vím, že z něj pár lidí vystřihne jen část, vytrhne kontext, jen proto, aby na svém kanálu měl co říct a udělat. Tady, neboj se, bude tady celý video, takže žádný vytržený kontext tady nebude, nemusíš se bát, ujišťuju tě. Bude tady všech 13 minut, 41 vteřin, bohužel, bude to na dlouho, už tam tačím asi 15 minut a jsem v 5. minutě, takže jo, bude to ještě na dlouho, tak snad si pohneme. Udělat, ale přiznám se, že je mi to úplně jedno. Aby stokrát ve videu zmiňoval bambule a všechno vím, že v OC chodov je dvoupatrová bambule. Teď, když to celý bouchlo, tak stejně si myslíš, že to je naprosto v pořádku. Jednalo se o spolupráci. Nakoupí hračky v bambuli za 100 000. O tom, jestli to je reklama, jestli ty hračky opravdu nakoupil nebo nenakoupil, se nemůžeme bavit, protože to nevím. Vážně, mám vám to... No,
Každopádně, tady se k tomu vrátím. Já už si to nepamatuju úplně, jak to bylo, už je to přece jenom několik měsíců, jo, co tady tohleto vybouchlo. Kolem Vánoc, protože to bylo na Vánoce, ty dárky dával. Ale pokud ty informace, co si pamatuju, jsou správně, tak dokonce Bambula se vyjádřila, že se jednalo o spolupráci. Nevím, jak, jestli třeba něco zaplatil, ale podle toho, co si myslím, tak prostě dostal to, že za 100 000 prostě nakoupil nějaký věci a prostě, jo, propagoval tam tu Bambuli, jakože ono, byl to prostě product placement, jo, už si to nepamatuju jako úplně. Takže nebudu vám tady něco říkat, budu řeknu vám, jak si to myslím. Nezaručuji, že to je úplně správně. Tady tahle ta část, nejsem si tím jistý, ale rozhodně byste neměli věřit všemu. A když tak se na to podívejte sami, jak to vlastně bylo teda. No, každopádně, tady Bambule je prostě 100 000 někde to. Nevím, jestli to bylo od Bambule, nebo tady podle mě nic neplatil, jo. Asi takhle. Paní, budeme pokračovat. Tohle vysvětlovat, vždyť je úplně jasný, o co šlo. Šlo opět o pomoc dětem. Jo, pokud šlo o pomoc, je samozřejmě dobrá, jo, tady nemusím stěžovat. Otázka je, jestli je eticky vydávat, že jsem zaplatil něco, co jsem ve skutečnosti nezaplatil pro někoho, jo. Prostě ten dar ve skutečnosti vlastně ani není pořádně od tady, jo, já nevím, jak to... Podle mě prostě tady se domluvím s Bambuli, protože 100 000 je přece jenom moc a nechtěl jsem tolik utrácet, jo. A tak se prostě s něma domluvil a oni prostě viděl tam ten potenciál toho nového příjmu, tak proč by tady tak nezainvestovali? Když se s firmou domluvíš, že firma ti poskytne dárky pro děti za 100 000 korun, tak se omlouvám, ale myslím, že to nebude ani 15 000 korun, ani... No, tady, že se domluví s firmou, že mu poskytne dárky za 100 000, jo. A on prezentoval to, že to jde z jeho vlastní kapsy, což je ten problém. Tam prostě pochybuje ta morálka. Jo, a to se mi nelíbí, to se mi na tom vážně nelíbí, že on sice argumentuje, že to je pro dobrou věc, jo, ale... je to od něj dobrá věc, když on v tom vidí svůj vlastní prospěch? To je otázka taková na vás. Myslíte si, že to je dobré? Vážně se nad tím zamyslete a když tak mi dejte do komentářů vědět, protože mě to zajímá. 63 585 korun, ale doopravdy pouze a jenom 100 000 korun. Pokud by to byla placená propagace, za což jste mě všichni napadali, musel bych za to dostat honorář. No, tak prostě mu proplatili to. Jako, já nevím, jak ta spolupráce většinou má nějakou smlouvu, jo. Nevím, jak ta smlouva vypadá, ale zaplatili ty dárky. On dostal ty dárky, aby je daroval. Jo, takže nevím, jako jestli úplně to, jak to argumentuje, je vhodné. Prostě je to jenom další zástěrka, aby on vypadal jako dobrák. A ti, co prostě kvůli němu tu kauzu řešili, tak by tady z tohoto videa vyšli jakože jsou sobečtí, jsou to ignorantní, nepomáhají lidem a prostě tady takhle. A chtěl bych někdy v životě honorář za to, že pomáhám dětem? Ne, nechtěl. Stejně tak, jako nechci... Já si nejsem jistý, jako jestli by nechtěl, tady nebudu zase do toho narážet nějak víc, ale dostal dárky za 100 000 korun, aby je rozdal jako to a nezaplatil to z vlastní kapsy, jak říkal. Nikdy žádnou odměnu, když pomáhám Volivovně dětský léčebně v Říčanech. Rozhodl jsem se udělat Kristýnce překvápko, tak uvidíme, co na to řekne. Jo, tady prostě je další člověk, který mu jakože dělá radost. Za prvé to člověka vůbec neznáme, jo. To je jedna věc, takže jako teoreticky to může být celý nahraný, může to být randomní člověk, který prostě je ochotný pro Taryho udělat takovou show. Může to být real, nemusí to být real, nevím, jo. Ale prostě tady už působí takovej ten můj kritický pohled, že ne všechno je takové, jak se zdá. Ale řekl bych, že vážně jako to je někdo reálný, že to je reálný člověk,
že to je skutečně pravda, ale pořád. Prostě tohle to vyjde, až Tari má nějaký problém a musí ho nějakým způsobem vyřešit. A snaží se vypadat dobře. No a vydá to až po několika měsících, co vlastně ten problém je. Což prostě mohli natočit teďka, jo. A pravděpodobně natočili teďka. A vlastně zase tím to strhává nějakou tu hodnotu toho. Protože Tari by tady tohleto normálně neudělal, možná, nevím, kdyby prostě neměl ten problém. Ahoj, čau, přisaď si ke mně, mám pro tebe překvápku. Já jsem se rozhodl ti splnit přání. Yeah. Dokonce jsem tady pro tebe něco napsal. Mm-hmm. Takže tady máš svoji vysněnou knížku. Ještě jsem se rozhodl vzít tričko. Vlastně já se chci naučit parkour, že mě to zajímá a prostě se něco chci od tebe naučit. Tady máš příliš. No, tady bych si dal pozor, co se od Tariho naučit. Třeba lhaní, tak to není úplně dobrá vlastnost, takže pozor na to. Příliš parkouristu, tady máš úplně všechny cviky, rozcvičky, co dělat, co nedělat v parkouru. Ale ty jsi tady. A tohle jsem... je tvůj Jura. Ne. Knižku jsem nečetl, střenice. Takže nevím, co tam je. Ale vím, že se ještě uvidíme tenhle ten turnus jednou. Já vás ještě navštívím, tak spolu zacvičíme. Půjdeme na louku a tam budeme něco společně. A zase tady prostě jenom pozitivní, že prostě se stará o děti. Aby to prostě to video má takový film propagandistický, jak už jsem říkal. Prostě já jsem ten fajn kluk, co dělá všechno pro další lidi. Ale skutečnost není až tak růžová. Jsem si sněla tu knížku. Jasně. A mám ji. Takže nevzdávat se svých snů? Můj sen byl, aby jsem tě viděla naživo. Fakt? A proto jsi tady? No. Tady bude taková všeobecná poznámka, pokud máte nějakou oblíbenou veřejnou osobu, prostě nějakého youtubera nebo takhle, tak hlavně z něj nedělejte nějakou modlu. Prostě berte to jako, že to je obyčejný člověk. Je to člověk jako vy. A není těžké, abyste vy byli na jeho místě. Jo, takže prostě nepřehánějte to s tím uctíváním, jak je někdo super. Prostě je to normální člověk. Ty jsi jela do léčebny kvůli mě? A kvůli ještě dýchacím problémem. Chápu. Tak se měj, ahoj. Ahoj. Tak mám předávat. Ahoj. Měj se hezky. Děkuji. Mějte se. Pro mne, jako pro ředitele Olivovy dětské léčebny. Tady prostě máme nějakého toho ředitele té léčebny, že jo? A zase tady to prostě vezmu si někoho z vysoké pozice tam, aby vykládal dobře. Jo, což prostě takhle to působí ta propaganda. Jo, prostě vezmete nějakého člověka, který má nějaké vyšší postavení a tady prostě je to inženýr a je to ředitel nějaké té léčebny, tak působí věruhodně. Jo, neříkám, že on nemusí říkat úplně pravdu, ale prostě jde o to, že je tam prostě jeden konkrétní člověk a on má prostě vyzdvihnout jenom to dobré. A budeme pokračovat. Černý je tady pilný a pracovitý chlapec, který vede děti od monitorů ke zdravému pohybu a zdravému životnímu stylu a udělal tím pro tuto část populace mnohem víc než jiné osvětové akce českého zdravotnictví. Já nevím, jako neznám žádný jako tak akce nějakého českého zdravotnictví, jo. Taková samozřejmě vláda, stát, jakože dělá hodně pro zdraví jako občanů. Ale nemyslím si, že tady má takový vliv, jak tady prostě prezentují. Protože každý se může sebrat a jít ven, skákat přes něco, jo. Prostě tady záleží na okruhu, v jakém žijete a třeba ačkoliv tady může být nějaký ten prvotní záblesk toho, tak
není to něco, že za to může on, že kvůli němu prostě ty děcka to cvičí. Je to proto, že oni chcou umět ten parkour, protože chcou makrovat. No, jak tady říkal, že to není jenom o sportu, tak ty děcka malí prostě, oni to berou tak, jakože když to budou umět, tak se můžou předvádět s tím, jo? Že prostě budou úplně super kolektivně přímé a takhle prostě se to nabaluje, jo? Ale zase, parkour tady byl před Tarým a já znám spoustu lidí, co to dělali před Tarým. Opravdu jako to, možná jako tomu nějak pomohl, ale jak říkám, jenom takový prvotní záblesk. Rozhodně to není tak, že by vzal to dítě, vytáhlo ven a to dítě kvůli němu tam cvičilo. Rozhodně to takhle není. Velmi rád s vámi spolupracuji, protože vidím okamžitou zpětnou vazbu od nadšených dětí. Tak tady rozhovor zase, aby to vypadalo úplně věrohodně to video, prostě já říkám strašně moc prostě, omlouvám se za to, všiml jsem si to, ale je to prostě to video působí jenom dobře. Samozřejmě bude tady jedna taková negativní část, ale k tomu se vrátíme, až budeme u toho. I od to vedení a hlavně nabíjí, když vidím, že moje snaha má smysl. Je tam jako absolutně největší prase, co jsem kdy viděl. Porušuje tam několik dopravních přestupků, jezdí tam v protisměru. Sorry, že to takhle řeknu, ale tady jsi debil? Ne, máte přes 700 000 odběratelů a nemůžete natáčet, jak si prostě šviháte v autě přes 250, ještě k tomu na D1, kde se tady k***le jezdit by nemělo. Řeknu to ještě jednou jednoznačně a definitivně pro všechny naposledy. Toto video byla chyba natočit už... Špatně to řekl. Chyba byla to vůbec udělat. To, že to natáčí, to je dobře. Aspoň mu lidi můžou říct, že to je debil. Chyba byla to, že to vůbec udělal. Jo? Prostě porušil tam jako předpisy. Já nevím, on říká možná, že to je někde v Německu, kde není omezený limit, jakože v některých úsecích, jakože rychlostní. Ale i tak pochybuji, že tam můžete předjíždět zprava a tady další kraviny, jo. Prostě tohle to vůbec neměl vydávat. A neměl to vůbec dělat. Tady jde o to, že to prostě nemá dělat. Jo, a on to bere jenom tak, že když ho nikdo nevidí, takže je to v pořádku. Takže z toho prohlášení to prostě je. A to je rozhodně podle mě špatně. A takže berte si z toho příklad, nejezděte jako hovada, většinou to dopadá špatně. Vezmeme si příklad za 5 minut u Teska. A je takových mnoho příkladů i tady z okolí, prostě kdy mladí lidi jeli jak hovada. Nebylo to sice po dálnici, dálnice jako relativně bezpečná, ale když jete 200, tak to auto se chová úplně jinak než při těch 130. Jo, takže když se něco posere, tak se to posere pořádně a skončíte na sračky. Jako upřímně, v autě jezděte opatrně. A nejenom, že to může zabít vás, ale vaše chyba může ovlivnit mnoho dalších životů. A do toho by vážně nešel. Jako stane se jim za normální okolnosti, že to prostě posere. Ale když jdete jak hovado, tak prostě tomu jenom napomáháte. Už to vím a moc se vám za to všem omlouvám. Můj přešláp, za který jsem dostal bídu a právem, nechci se tu obhajovat a nebudu. Myslím, že každý kluk v mým věku moc dobře ví, o čem mluvím. Mně v tu chvíli prostě nedošlo, kdo je na mým kanálu cílovka. Tady vůbec to, zase, vůbec to není o tom, kdo ho sleduje. Vůbec to není o tom, kdo ho sleduje tady, ale o tom, že to vůbec udělal. Jo? Tady myslím si, že všichni by měli tohleto vidět. Konkrétní příklad, co se nemá dělat. A já si myslím, že to jako to vlastně to video byl takový průkazní materiál, jak porušuje předpisy, takže já si myslím, že by měl být za to i nějak potrestaný. Ne jenom tím, že ho veřejnost odsoudí. To je podle mě to trošku málo. A tady to docela dobře rozdejchal. Každopádně pak přišly další věci a šlo to zase z kopce. Takže se vám za to moc omlouvám a vím, že to video opravdu nebylo dobrým příkladem. Co to je, ty vole, to ještě
Tu raz, dva, tři, čtyři, pět částí. A tohle je, dámy a pánové, utracených 1600 korun. Když jsem jednoho youtubera učil parkour, šlo mu to výborně a já jsem byl na rovině. A mě by zajímalo, kde je ta souvislost mezi figurkou a učil jsem jednoho youtubera jako něco. Jako tam není žádná souvislost. Byl nadšenej a překvapenej. To, že potom stejný člověk natočí video, který rozpoutá další vlnu reakcí, je věc druhá. A víte co? To, že s někým natočí tady prostě... Že s někým natočí video, neznamená, že to jsou kamarádi, jo? Prostě tady z toho měl content, měl z toho prachy. Já si myslím, že to jako... Já teda nevím, jestli to natáčí, ale on natáčí se spoustou lidí, jak je učí parkour, takže předpokládám, že ano. Takže, že řekl něco o tvé figurce špatného, když to je pravda, tak já si myslím, že to je dobře, i kdyby to byl tvůj kamera, tak jako proč ne? Jo? Co bych udělal já? Já bych vzal telefon a napsal bych. Hele kámo, objednal jsem si u tebe figurku a přišla... Tady prostě... Zase, je to youtuber, takže on to dělá pro content, takže to otvírání je prostě pro content a že to nahraje prostě na YouTube, tak já si myslím, že to správně, protože o tom ten YouTube je, že tam nahráváte nějaký ten content a to byl je to normální unboxing. Unboxingy jsou prostě zavedená věc už několik let a jako jasný mohlo normálně kontaktovat, ale myslím si, že to video mohlo normálně vydat, takže za to si myslím, že to linčování je úplně bezdůvodně. Navíc se ukázalo, že ta chyba je skutečně na straně pravděpodobně toho dodávat, toho, kdo to převáží, jo. Ale pořád, jak se ukázalo, tak to nebylo úplně dobře balený a takhle to, takže asi tak. Tam je takhle. A chcete vědět, jak bych reagoval já? Normálně bych mu ji vyměnil, stejně jak to děláme u ostatních reklamací, kterých je minimum, a jsem rád, že lidi mají radši kvalitu. No vzhledem k tomu, že se tak rozbí, tak asi to moc kvalitní nebude, asi takhle to řeknu. Je odporné, že tohle dokážeš říct huby a pak ještě řekneš, ha, to byla prdele, já jsem to řekl i na tom streamu. Tam je to na tom streamu hezky vidět, že ten kuk se ho zeptal snad na první nebo na druhou otázku a tady mu po takovýhle otázce vystří takovouhle otázku. Protože nemáš peníze. Říká třeba 11letýmu kluku, jak ty vole, který je rád za to, že dostává vůbec od mámy svačinu do školy, jo. K této kauze už jsem se vyjádřil v deníku Blesk i ostatních médií. Já tady prostě už viděl, že žádná omluva a tohle to moc nepomůže, jo. A prostě šel s ním do médií. To bylo něco, jak nemůže si to vyřešit prostě mezi svými, tak to prostě vzal za někým dalším. A teď vidíme Blesk. Bulvár. Blesk není věrohodný médium. Blesk vám prakticky vydá cokoliv. Jo, a já si myslím, že jestli tady předtím jako říkal, že mu měl ten jeho youtuber prostě zavolat, tak on prostě měl třeba natočit normální video. Jako prostě měl se normálně k tomu vyjádřit, měl to říct na rovinu a místo toho mlžil zhruba 3 týdny, takže pořád to, co dělal, nebylo úplně správný. Každopádně omluvil jsem mu, to už jsem říkal. A nic měnit nechci a nebudu. Bohužel jde jenom o špinavý konkurenční boj, je mi líto ubožit. Konkurenční boj. Tak řekni konkrétně, s kým máš ten konkurenční boj. Vyjádři se. Jo, protože já tady žádný konkurenční boj jsem zatím neviděl. Podle mě nemá nikdo potřebu tě nějak úplně zrušit. Jo, chápu, protože jsou lidi, kteří na sebe jsou negativní. Já jsem teďka na tebe taky negativní a není to proto, že bych proti tobě něco měl. Je to kvůli tomu, že mám proti tomu, co děláš, jak se chováš. Jo, ale není to o tom, že bych s vámi dělal nějaký kauzy kvůli tobě. Jo. Tak řekni, kde je problém? Žáka, co má zapotřebí vystříhnout jenom část videa kvůli tomu, aby vyvolal senzaci. Aspoň kdybys zakryl identitu toho kluka, ale ty jsi ho vzal jako rukojmí. Jo, a on ho v tom livestreamu nezakryl, takže jako ono pořád jako... Jako vím, že to nejde udělat prakticky, jo, ale...
prostě říká někomu, že měl něco udělat a sám to neudělal. Jo, tady prostě nejde o to, že prostě to není úplně moc možný, ale jako na druhou stranu, myslím si, jakože mělo být vydáno jako celé to video. Jakože to neměl být jenom ten ústřižek. Na druhou stranu, normálně se dělají ústřižky z livestreamu, takže jestli je tam chyba, těžko říct. Trefuj se klidně do mě, ale ne do dětí. Hrdino, já jsem Jo, jenomže on mířil proti tobě. Ten, kdokoliv to udělal, tak mířil proti Tarimu. Prostě ukázal tu personu, jaký je. Jak jsem říkal, není eticky vůbec tohleto říct. Prostě byla to... Ono, youtuberi jako jsou už takový vytrénovaní, že se snaží odpovídat rychle, vtipně. Ale stejně si myslím, že... Když člověka napadne něco takového jako prvního a řekne to jako fakt takovým malým dětskovi, tak fakt to není správně. I když se pak omluví, jo. I když se pak na to omluví, tak pořád to není správně. Pořád si to myslím a budu to tvrdit tady až do konce. Vůbec v tu chvíli na místě neřešil sociální situaci toho kluka nebo jeho rodiny. Tobě a jenom tobě, nikomu jinému, patří moje omluva za ten hloupý vtip. To, co z naší diskuze udělali ostatní na netu, je hnus. Tobě řeknu je... No, ale na druhou stranu je ten problém, že všechno to se odehrálo kvůli Tarimu, kvůli tomu, že Tari si nevidí do huby. Jo? Takže další jako takový kontrast, že svádí prostě něco na všechny okolo, ale přitom on sám nese určitou vinu za to. Jedno. Seš u mě fakt frajer, že tohle to ustáváš a moc rád tě osobně poznám. Pokud bys chtěl, tak... A samozřejmě tohle to vydá až po několika měsíci, až po měsíci prostě po tom, co toto vyšlo, ne prostě hned den na to. Tohle to měl udělat den na to, teďka už je pozdě. Sice to zní fajn, ale už zase prostě mu to řeklo strašně moc lidí, že to má udělat. A mě tady začal hrát právě rozhlas, takže doufám, že to nebude nijak vadit, protože si poslechneme pěknou nějakou lidovičku. Tak se mi ozvi a já se ti budu sám věnovat, protože vím, že si to ty 100% zasloužíš. Chodí mi obrovské množství pozitivních zpráv, chci vám za ně vše. Jo, chodí spousta pozitivních zpráv a kde jsou ty negativní, jo, prostě hodně lidí se nechá oblbnout jednoduše. A prostě buďte trochu skeptičtí k tomu. To, že vám někdo známý něco řekne, neznamená, že to je pravda. Ověřujte si informace. Prostě snažte se. Jo, já vám tady taky můžu kecat. Nebudu vám říkat, že říkám jenom pravdu. Já se o to snažím, ale je možnost, že mám nějaké dezinformace, které mě ovlivňují a pokud máte nějakou... Pokud si to ověříte, tak už zjistíte, že třeba je to jinak a můžete mi to potom dát zpětně vědět, já. Já prostě jsem jenom člověk, nemůžu všechno ovlivnit, takže asi takhle. Všem moc poděkovat. Už brzy vám odtajním nový koncepty mých videí a moc doufám, že se vám budou líbit a budou vás bavit. Zeptal jsem se paní Lenky, která byla... Jo, tady máme další ten dopis, jakože to. Ono, tady je problém, on tam pak budou lidi. A zase, opravdu to je ten konkrétní člověk? Není to třeba někdo jiný? Ono tady není reálná šance to vlastně dokázat, jo? Takže asi takhle. Každopádně tady v tom e-mailu to je přesně to napsaný. A to, že to nemusí být úplně pravda. Samozřejmě jsou další věci, další informace, co řekli lidi, co tam byli, že to úplně nebylo ono. Samozřejmě někteří lidi se vychvalovali a někteří ne, takže pořád tam jsou dva takový protipóly a to, že prostě jeden e-mail se řekne, že není tak špatný, jak to vyzní, tak to neznamená, že tam prostě není něco nepořádku. Prostě to do sebe nechce zapadnout.
se svými syny na mým workshopu, ze kterého pochází to slavný video, které obletělo celý internet. Na její názor, na workshop a na moji práci. Byli jsme na workshopu, kde vzniklo to video, o kterém se teďka mluví. A chtěli bychom říct, že věci nebyly tak, jak je prezentují média. Workshop byl výborně udělaný, bylo tam připraveno spousta věcí pro děti. Instruktoři se snažili dát jim maximum a mrzí nás, že z toho, co bylo výbornou akcí, vzniklo něco, co se teďka odráží negativně směrem k tady. Jenomže je problém, že k tady mu se odráží strašně moc toho negativně a kdyby aspoň mluvil nějak... Neřekl bych, že vyloženě vykládá pořád jenom lži, ale rozhodně to není celá pravda. A tady tohleto video je toho důkazem. Prostě propaguje pouze ty pozitivní věci a ty negativní, z těch negativních se snaží ty pozitivní věci udělat. A lidi mají tendenci tomu věřit, protože lidi chtějí věřit, jenomže by neměli. Důležité pravidlo, nikdy nikomu nevěřte. A myslím, že byste se ho měli řídit i vy. Tarimo. Já jsem byl vepředu, jak byl ten stream, tak ten kluk se zeptal Tarimo, proč jsou ty věci tak drahý, a Tarimo odpověděl, že na to nemá jenom dost peněz. Jo, tady já nevím, jestli tam byl ten kluk, ale je to možný, není to možný, nevím. Tady zase plácám jako do prázdna, ale zase, kdo dokáže, že tam ten kluk nebyl, kdo dokáže, že tam ten kluk byl, nevím, jestli na tom streamu, tak dobře si to nepamatuju, nebudu to schválně kvůli tomu hledat, protože to video už má enormní počet minut. Vážně jsem čekal, že to bude tak na půl hodinky maximálně. Ale pak řekl ještě, že jsou drahý, protože i látky jsou teď drahý. Takže to bylo vlastně jinak, než se to vyložil. To si nepamatuju, že by říkal, ale vím, že jsem omlouval, nejsem si tím jistý, jo. A je to možný, že to říkal tady. Cenu látek to nemonitoru, takže nevím. Ale jakože to... Pořád jako tam nevidím jako to dobrý. Už jsem to říkal předtím. A platí to pořád. A každý dělá chyby, je normální dělat chyby, ale tady to, co dělá, dělá dobře. Tým má výborný přístup k dětem. Je to jeden z mála youtuberů, který ty děti tahají do pohybu, tahají je ven. A tady zase prostě on tahá děti ven. Oni kvůli němu jdou sportovat. Jo, přitom on jako může být jako, že oni to chcou vyzkoušet, ale to dítě se rozhodne samo, že to chce dělat. Ten tady mu prostě nenatluče do hlavy. Jdi sportovat. Asi takhle. Zároveň jim říkají, na co si má dát pozor. To je strašně důležitý. Rodiče mi často říkají, já nechápu, jak to s nima zvládáš, ale mně fakt stačí jenom prostě lehce zvýšit hlas, no, a říct, tak, že takhle děcka to bude. A oni, OK, v klidu. Ale je pravda, že jednou se stalo, že v Brně jich bylo třeba, nevím, taky přes 100 a měli strašně moc emoce, rozbouřený, nevím proč, nějak dobrá nálada a normálně na mě naskákali a sundali mě dolů, to bylo šílený. Máro, prosím tě, co bys na mých workshopech zlepšil? Co se ti tam nezdálo? Všechno se mi líbilo, ale chtěl by to tady, další čas do toho, se tady se tady snaží, jakože se s vám snaží takže způsobit, víc trénovat na jednom stanovišti parku. Co si myslíte. Dobře, super, dobrá a poznámka. A co ještě bys chtěl přidat na workshopy? Nevím. Nevíš, třeba víc kliků? Tak dík. A zároveň prostě všichni taky psali a řešili, a jak to. Tady působil jakože prostě je ten good guy, jo. A prostě tady celý to video má tento pozitivní feel a ten se mi tam strašně moc nelíbí, protože zkresluje pravdu. Zkresluje strašně moc pravdu. Veškerá propaganda vždy zkreslovala pravdu. A tohle dělá tady. Že se hned nevyjadřuju k situaci. Víte, v životě každého člověka jsou situace, kdy chce být sám. Poslední kauze se rozjela. Stejně jako naposledy, zvláštní, když jsem byl na cestě do zahraničí s mým nejbližším človíčkem, se Stáňou. Jo, tady prostě, jako, tady nechci moc kritizovat, ale zase prostě je to nějaký to emotivní, aby to fakt bylo jako, že tady je good guy. Mělo to svůj důvod, nejel jsem se válet k moři. Každý z vás má určitě někoho hodně blízkýho, na komu opravdu záleží a chce pro něj dělat jen to nejlepší. Jo, a
A zároveň, když se to všimnete, tak v tom videu strašně používá nějaký ty klišé, co prostě jsou nějaký ustálený, vidíte to normálně ve filmech, jo? A prostě jsou prověřeny a lidi to prostě chcou slyšet. Lidi to chtějí slyšet a tady jim to tady dává. Tuto informaci jsem neřekl žádnému médiu, protože cítím povinnost k vám, k mým fanouškům a myslím, že byste měli tuhle informaci slyšet jako první vy. V zahraničí jsem byl se Stáňou proto, protože jsme se tam zasnoubili. Jo, to je pěkný. Ale prostě je to takový emotivní. Jako a věřte mi, že je to krásný pocit. I když se nám to pokusil někdo dost hnusným způsobem pokazit. A už tady zase jede. Ale někdo prostě něco. Prostě oni nám to kazí. Oni to kazí. Prostě já jsem dobrý, já se snažím. A on, tam ten šmej, on mi to chce pokazit prostě. Nepřipomíná vám to něco? Poslední kauzou. A nepodařilo se mu to. Stejně jako se nikomu nepodaří mě zastavit, abych dělal a pokračoval v tom, kde jsem začal a kde mám výsledky. A hlavně, abych byl v životě šťastný. Mě nezastrašíš a nezničíš. Jo, prostě. Egocentrický konec. Klasický egocentrický konec. Co jiného tady očekat? Já tomu nechci se vyjadřovat víc, protože zase bych tady byl dalších 5 minut. A vážně, jako, už to chci skončit, protože tady to video, to mě mučí. Upřímně, to video mě mučí. Protože, no ono sice je fakt pěkně udělaný, jo. Já kdybych udělal něco špatného a měl to nějak odčinit nějakým videem, tak bych asi to volil nějakým podobným způsobem. Ale... asi takhle. Já jsem tady. Každý by měl vědět, kdo je. Pokud nevíte, tak pokuste se na to přijít. Jo, a pokud si musíte říkat, že někdo jste, tak měl byste to prostě vědět. Nemusíte se tím nikde vychloubat. Jo, důležité je, že to víte tady, kdo jste. Já to vím. A pokud to nevíte vy, tak doufám, že na to přijdete. Ono, tady tohle to by bylo spíše do filozofie a do filozofie nechci tolik brouzdat, protože to je strašně obsáhlý a skončili bychom u spoustu myslitelů někdy v 15. století a tak dále, 15. až ani do 19. století. Jsou prostě ti významní a dopadlo by to špatně, takže nebudu vás nějak zatěžovat. Mám tu kapacitu, kdyby někdo chtěl se konkrétně na něco zeptat, tak napište dolů do komentářů, já vám tam odpovím. Pokud se vám video líbilo, můžete dát like, můžete dát dislike a dodívat se těm posledním pár vteřin. Tak, to byl konec. Doufám, že jste se z toho poučili, jak už jsem řekl. Můžete napsat nějaký komentář. A to je asi všechno pro tohleto video. Doufám, že se s vámi uvidím i příštím. A mějte se.